Dámy a pánové, vítejte u dalšího dějepisného videa, tentokrát na téma francouzská říše. Její historie začíná stěhováním národů. O tom už jedno video máme, odkaz je tady vpravo nahoře. Po pádu západořímské říše se po Evropě prostě stěhovala spousta různých germánských národů a každý si zkoušel založit vlastní království. Asi nejúspěšnější z nich byly kmeny franků. Ty se stěhovaly docela pomalu. Od Rýna přes dnešní Benelux do severní Francie. Tam se pod vedením krále Chlodvíka trochu sjednotili a odstranili zbytky římské armády. Chlodvík jako jeden z mála germánských panovníků přijal katolické křesťanství místo ariánského a tím si zajistil dobré vztahy s církví. Kromě toho říši rozšiřoval dál a dál na západ a na jih a dostal se skoro až k Pirenejím. Jeho potomci z rodu Merovejců pak pokračovali v rozšiřování území směrem do dnešního Německa, přelezli dokonce i Šumavu a setkali se tu s naším známým kupcem Sámem. Franský král Dagobert na Sáma zautočil, ale Sámo v rozhodující bitvě u Vogastisburku zvítězil. Víme, že to byl nejspíš rok 631, ale na mapě vám Vogastisburg neukážeme, protože historikové mají asi 20 teorií, kde mohl ležet. Dagobert pak rozdělil říši mezi své syny, ale tím franští králové tak nějak ztratili autoritu a ke konci 7. století už měli hlavní slovo tzv. majordomové. To byli původně pouze správci královského majetku, ale postupně se jim podařilo získat pro sebe prakticky veškerou moc, kterou měli dřív králové. Jedním takovým merovejským majordomem byl Karel Martel. Přezdívku Martel ve staré francouzštině Kladivo získal díky tomu, že byl podle dobové kroniky neobyčejně účinný v bitvě. Mimo jiné se mu podařilo v roce 732 zastavit expanzi Arabů do Evropy v bitvě u Poitiers. S trochou nadsázky se dá říct, že právě tady se rozhodovalo, jestli západní Evropu ovládne křesťanství nebo islám. A jak se vůbec dostali Arabové až sem? O těch máme taky celé video. Odkaz vpravo nahoře. Nás ale možná ještě víc než Karel Martel zajímá jeho syn Pipin Krátký, který po něm majordomování převzal. Pipinovi se povedlo přesvědčit papeže, že král Hilderich nemá žádnou faktickou moc a že takové králování přece nedává smysl. Od roku 751 už byl za krále považován Pipin a rod Merovejců tak nahradila dynastie Karlovců. Dobré vztahy s papežem si Pipin pojistil ještě tím, že zastavil langobardy, kteří ohrožovali Řím. Jejich území papežovi odevzdal a tak vznikl papežský stát. Před svou smrtí říši rozdělil mezi syny Karlomana a Karla. Karloman ovšem brzy zemřel a Karlovi rázem patřilo celé tohle území. Možná už za svého života dostal Karel přes dívku Veliký. Na rozdíl od svého otce se nespokojil jenom se zastavováním Langobardů, ale rovnou jejich říši dobyl. Jako další cíl si vyhlédl pohanské Sasko v dnešním severním Německu. Třicet let se Sasy válčil a potlačoval jejich povstání. Nechal třeba popravit 4500 saských vězňů, kteří odmítli křest. Nakonec válku vyhrál a Sasům nezbylo, než na křesťanství taky přejít. Dál se mu podařilo sebrat ohromný majetek avarům v dnešním Maďarsku a taky byl požádán o pomoc při řešení sporů v Zaragoském emirátu. To bylo muslimské území tady ve Španělsku. Při cestě domů muslimové ještě napadli zadní Kardlovy armády, vedený jeho synovcem Rolandem. O tom vypráví píseň o Rolandovi, jedno z nejstarších francouzských literárních děl. Když znovu vyhnali papeže Lva III. z Říma, Karel Veliký mu pomohl se vrátit a na oplátku byl na Vánoce roku 800 korunován římským císařem. Tím mimochodem začalo mnohaleté hádání se s východořímskou byzantskou říší o to, kdo z nich je tím pravým nástupcem starověkého Říma. A Karel to bral velmi vážně. Nosil vavřínový věnec a na pečeť si napsal obnova římské říše. Pro naší organizaci ji rozdělil na hrabství, která řídila hrabata, pokud bylo hrabství na hranicích, tak to nebylo hrabství, ale marka. A nevládl tam hrabě, ale markrabě. Hrabství a marky jezdili kontrolovat tzv. pánovi poslové, latinsky misí dominiký, a vždycky ve dvojici. Jeden světský a jeden církevní šlechtic. Franská říše neměla tak úplně hlavní město, protože král se neustále přesouval, ale Karel trávil nejvíc času v Cáchách na západě dnešního Německa. Tady se konaly korunovace a každoroční sněmy, kde hrabata probírala vojenské plány. Přestože sám Karel se až do smrti nenaučil pořádně psát a nejspíš ani číst, podporoval vzdělání. Zval učence ze zahraničí, zakládal školy při klášterech, za jeho vlády se znovu rozšířila latina a začalo se používat nové čitelnější písmo zvané Karolina. Když Karel Veliký zemřel, vlády se ujal jeho syn Ludvík s přízviskem Pobožný, to si vysloužil proto, že pokračoval v budování klášterů a podporoval církev i finančně. Po jeho smrti si mezi sebe říši rozdělili jeho tři synové. V tzv. Verdenské smlouvě to roku 843 se psali takhle. Karel Holí dostane západofranskou říši, ze které se později vyklube Francie. Druhý syn, Ludvík Němec, získá východofranskou říši, čili zhruba území dnešního Německa, Švýcarska a Rakouska. Z té se v budoucnu stane svatá říše římská. No a nejstarší syn Lodhar dostane takový pruch uprostřed. Všechna tahle území se ale dál rozpadala na menší a menší království a navíc na ně ze všech stran někdo útočil. Ze severu vikingové, z jihu arabové a z východu maďaři. A to by byla kompletní historie franské říše od vzniku až po rozpad. Jako vždycky nám i tohle video zabralo spoustu hodin a my jsme rádi, že nás tvorbě podporujete. Moc děkujeme všem, kdo nám přispívají na Patreonu a pozor, nově nás můžete podpořit i přímo tady na YouTube. Zapnuli jsme takovou roztomilou službu Super Díky, takže pro jednorázový příspěvek stačí kliknout na srdíčko s nápisem Díky hned pod videem. Ale samozřejmě to není povinné, budeme moc rádi i za každý palec nahoru, komentář nebo sdílení. Tak se mějte krásně, sledujte nás na Instači a zatím čau čau.